Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Já jsem se snažil dělat vlastně takovou klasickou filmovou hudbu, ale chtěl jsem udělat takový mix klasické nástroje s moderníma zvukama. Jednou z mých nejoblíbenějších scén je, kdy hlavní hrdina Repar, který se jmenuje stejně jako já, prochází Prahou a já jsem se k tomu snažil udělat krásnou hudbu, tak doufám, že se to povedlo a mi se to teda moc líbí. Ten film obsahuje ústřednou pěseň a ta pěseň víc méně nějak určila charakter té hudby. Já jsem začal pohádku a Ivan ji dokončil. V podstatě jsem dostal tak kvalitní materii, že jsem to nemohl už pokazit. A jsem byl velmi spokojený vlastně, že to takto dopadlo. Zo scénára a z obrazov, které nám byly posílané, jsme nechali na seba vnímat a tak vznikala ta hudba vlastně. Já jsem viděl svou rolu v té zvukovosti, v tom nápadě. Zkrátka, Josef nahrál krásné čelo a já jsem ho úplně tak pokazil a dalo se to do filmu. Je to duet klavíru a violončela. Ten čelista hraje tím dřevem toho smyčce. Dřevo tažené po struně odskakuje, šustí, šumí, někdy vrže. Je to taková obyčejná písnička, ale my jsme ji nechali zahrát technikama, který z toho normálního zvuku dělají takový jakoby zestařený zvuk. Probably the most inspiring thing was the first encounter with the glass room. This is something that creates a trigger and inspiration for every composer. And I was very happy to be able to contribute to a film that has such a strong, powerful, emotional and universal message. Český lev 7. března na ČT1.